Nejprve si připravíme spojené nádoby. Budeme potřebovat dřevěný stojan, dva držáky, skleněnou nálevku, skleněnou trubici a gumovou hadici. Pomocí gumové hadice propojíme skleněnou nálevku se skleněnou trubicí. Obě upevníme do držáku a zasuneme do stojanu. Spojené nádoby jsou dvě nádoby, v nichž po naplnění kapalinou vystoupí hladina do stejné výšky. Výška hladin ve spojených nádobách je důsledkem hydrostatického tlaku, jehož velikost závisí na hloubce a ne na množství kapaliny. Proto i v širší nádobě s větším množstvím kapaliny má hladina stejnou výšku jako v úzké nádobě s menším množstvím kapaliny, čímž tlaky v obou nádobách budou v místě spojení vyrovnané. Tento jev, tedy jev spojených nádob, se využívá v celé řadě praktických aplikací, například v sifonech umyvadel a WC, v konvích a konvicích, u hadicové rovnováhy, u některých typů vodoznaků, ve zdymadlech, ve spádových vodovodech a v záchodových splachovačích. Nyní naše spojené nádoby naplníme obarvenou vodou. Výška hladin ve spojených nádobách tak nezávisí na průřezu a tvaru ramen. Volné povrchy kapaliny ve všech ramenech spojených nádob bez ohledu na jejich tvar zaujímají stejné výšky nad jejich společným dnem. Jak jsme již tedy zmínili, spojené nádoby tvoří základ plavebních komor neboli zdymadel. Stavějí se u jezů a přehrad, aby se umožnil přejezd lodí z vyšší hladiny na nižší a tak byla možná lodní doprava po celé délce řeky. Plavební komory jsou vlastně nádrže oddělené vraty od řeky. S řekou je spojuje potrubí, jímž se voda do nich připouští a z nich vypouští. Princip spojených nádob a násosky můžeme doma běžně využít při vypouštění vody z akvária.